Tohle je příběh dvou kamarádů, Krise a Zeka. To oni dva změní telec ten svět k lepšímu. Oni jsou Hellbenders. Zeku, dostali jsme dopis do schránky. Co se tam píše? Píše se tam, že musíme zaplatit poplatek za příjem. Ale my nemáme peníze. Ale podívej, musíme si dát nějaké peníze. Ha, mám nápad. Můžeme prodat tu tvoji keramiku, vypadá skvěle. Ty vypadáš velmi skvěle. Hej, musíme přijít na to, jak získáme ty peníze. To je snadný, musíme najít jablka a prodat je na černý trh. Kde ty jablka najdem? Tady! Podívej, mluvící strom! Chceš si najít práci? Proč? Stačí vlít sem do téhle díry! Máš moc hezký cacíky, může poletat? Jsem urazen. Musím už jít. Kurva, to bolí. No, pomozte mi někdo. Kde to jsme? Na černém trhu. Ahoj, prodáváme na černý trh. Co? Vypadněte nebo zavolám policajty, vy rasisti. Co? My prodáváme jablka. Jablka? Tak si to měl kurva říct dříve. Toto město je hovno. Už žádné čekání, ty hovne. A teď je tu už pět hoven. My nejsme rasisti. Dobře, a teď vypadněte z mého pozemku. Dobře, máme ty peníze, ale co s tím uděláme? Dobře, přinejmenším tu platbu můžeme ignorovat. Ale ne, pošťák se vrací a my nemáme na zaplacení. Nic si z toho nedělej, Krisy. Dostal jsem nový nápad. Podívejte, pane. Podívejte, pane. Nechceme žádné potíže a víme, že děláte svou práci. Ale můj přítel a já jsme si nemohli dovolit zaplatit účet. Je nám to opravdu hrozně líto a doufejme, že se podíváte do svého srdce a odpustíte nám. Táhněte do prdele! Žádné další pošta.